Čau, vítejte u dnešního videa a dneska tu mám, že vlastně já jsem na můj Instagram, tak jsem dala na storyčko, jako jak byste chtěli videa a já vám na to teďka odpovím. Je 20:10, takže 10 hodin večer a 20 minut. Wow, já mám si zdravit v škole, ale skvělý. A nebudeme to komentovat. Jo, takže jdeme na to. Pokud neznáte můj Instagram, tak tady ho máte a dejte mi tam odběr. Ne, teď mi tam jdete follow a takový. Takže jdem, nevím, kolik tady mám otázek. Mám mi tam dát sice moc, protože jsem to vydal před 40 minutama, takže mohli tam mít víc. A OK. Tak jo, jdem na první otázku. Jak se děláš iced coffee? Jako to už jsem říkala taky na Instagramu, ale pokud jako video, nebo možná bych to dala jako short, ale jako video, tak to nevím. A nejsem to takový jako, že dáš, já mám takovýhle větší kelímek a fialové. Já si dám třeba takhle normálního kafe, ten kelímek třeba až sem, jak je to brčko. Takže tady hledám takhle třeba kafe, normální, potom to liju všechno míkem třeba až sem a potom tam asi 2 lžičky cukru a ty cukru krystalu, ale je to asi úplně jedno. A jako ty 2 lžičky jako na polívku lžičky. Takže takhle. Druhá otázka, jak se děláš nechty? Prostě jak se děláš nechty. Tohle jsou teďka nalbovací nechty. Dřív jsem si je prostě lakovala každý den, protože prostě nevydržím. Plus ještě já chodím do školy, takže vlastně takhle tam jsem si ještě loupala ještě víc. Ale jsou takovýhle minimalistický, protože ještě furt je škola. A nechci úplně nosit nějaký růžový nebo barbínovský, jako to škola. Samozřejmě to nechci ani oprazené, ale prostě jedna kamarádka mi přinesla asi nějak takhle dlouhý nechty a růžový a úplně. To si ze mě děláš. Ok, nebudeme to komentovat, ale house temu, by the way, jsem mega hezká, a ty jsi taky mega hezká a house temu. Tam to je hodně nejvíc vyžádaný video, který tam jakože je, ale oni tu objednávku, tak ono letí. Počkat. Ono prostě začalo letět až sem do Česka, až někdy asi včera. No v pondělí, chápem se. Ono to má přijít mezi pondělkem a pátkem tady tu. Tady včera v 18:00, což bylo v 6 večer, probíhá předám prostě to máte. Prostě tadyhle máte nějaký jako informace, jako probíhám předávání celé to končení, no prostě nechápem se. Až asi včera to odletělo, nebo chápem se, takže nevím, kdy to bude, nevím, pokud to bude to 25.6. Ale chci, aby to bylo prostě to 5.7. Tak jdem na další otázku, dobré. Reakce na fyzio. Já jsem jako dřív jako trochu dělala reakce, třeba reakce, jako co se děje se Stevenem, Mikáš, jako Juna Maránka, ale to bylo fake, takže reakce na fyzio, jako teďka jako vydal nějaké nové videa, takže asi bych jako mohla, mám na to i jako nějakou jako menší chuť, ale OK. Co se děje mezi, to je asi taky nějaká další reakce, co se děje mezi Tadeášem Kubínkou a Škordeny, Tenčou. To nevím, pro mě už to je teďka jako na konci, ale nevím. Pokud bude pokračovat dál, tak asi něco natočím. Pokud ne, tak asi to. Ale asi to ještě můžu dělat. Nevím, jako pro mě už to jako nějak končí pomalu. Temu. Já jsem říkala, že prostě jo, ale to
Howl, teďka nevím, jaký howl jako myslíš, ale jako house tomu tak nevím kdy. Doufám, že je do prázdnin, ale tím se asi možná taky nejsem jako úplně jistá. Reakce, nevím, na koho myslíš, ale reakce asi možná, jo. Cvičení. Je pravda, že jak jsem dělala vlastně tady to video, tak to je nejsledovaný video na mém kanále, takže jako asi, ale to druhý video, který jsem vlastně dělala, že ne, že prostě jsem cvičila pomalu, no tady to nemělo tak velký úspěch, takže nevím, ale asi gymnastika tak asi je víc zajímavý. House temu, taky temu furt nepřišlo. 15 paterek. No. Vlog. Já teďka na mobilu tak nemám moc místa na natáčení. Ano, zase v dlouhé době. To mi tak hodně chybělo, že vůbec nemůžu natáčet na mobil. Já nevím, já tam nemám skoro žádné aplikace, ani skoro žádné jako fotky a videa. Ale tak, kamo. A na iPadu tak nemůžu, protože prostě chápem se. Takže teď, že prostě potom, no, chápem se. Takže David like a příště videa na channelu. A vlog bude možná z toho Španělska, nevím, pokud mi to už půjde natáčet. Čau.